Protože ono to bude trvat, pak to vyřídím. To nic, no. Nick se jde podívat. Jaký to cvaky? Vždycky. Ona to vždycky někam... Dáváš to? Míšo, ještě jeden měl, jo, dva. Míšo. To mám odlejty. To je zde, ne? No, to bylo jasný, jsem viděl, to oranžuje, já mám pláštěnky. Já jsem měl Nikouše úplně u sebe. Ale to jo, ale... Abys to pak ořezal, ty. To ořežu. Je bohej. Neodjede to někam? Ne. Aby to neujelo, víc s náma. Co to bylo? Takže si cvak. Prach. Hele, už běží, koukej. A kdo na to přišel? Jakoby mě to mělo překvapovat, jo. Hele, budeš to mít oba. Ale je dobrý, protože normálně... Nikoušku! Ona mu to totiž vědavost nedá, no jasný. Nikovi, víš? No, Musí podívat blíž. jo. Tržíšku. Tam to Víš, jak se vyběhá, mám vyvenčínovi. No to jo. Ahoj Niku. Ahoj, pojď sem. Čau. Poběh, ne? Ty jsi viděla. On se totiž bojí toho balonku, víš? Mně to bylo jasný, no. Protože bylo vidět, jak to předtím bouchlo tam vepředu. Škoda. Hele, jak Klid. On se proběhne taky, Kam jsi šla? hele, ale koukám, že tu prdel má čím dál víc jak srdce, co? Kam jsi šla? No, jak šla po míčku. Ale to mohlo být nechtem, drápem, čímkoliv. Jo. To byla nehoda. Už nemáš, máš? Docházej, viď? Tam ještě mám. Když Patrik mi tam s tím balonkem strašně splyne, jak má oranžovou bundu. To neví na co. Na to vypadá totiž jak hlava. To je stejné barva. Jak bude zpátek zapytá. Okay,